Víte, jaké téma patří na mém YouTube kanálu mezi nejsledovanější? Jedno z nejsledovanějších témat je, jak získat víc pozornosti od muže. A já právě tomuto tématu jsem se rozhodla věnovat víc pozornosti, protože je to něco, co nás ženy přirozeně zaměstnává a trápí. A řeknu vám i proč. Protože my jsme ve své podstatě velmi orientované na lásku. My chceme vytvářet a prožívat co nejvíc lásky v našem životě. A zatímco pro muže často ta základní touha není úplně láska a vztah a vztahování se, ale dalo by se říct naopak, určitá svoboda. A ono to může vypadat jako kontrast a skutečně mnoho mužů, než vstoupí do vztahu, může cítit i takové pnutí, anebo potom i v průběhu toho vztahu určitý strach. Nebude mě ten vztah moc omezovat, nebude mě ta rodina moc svazovat. Zatímco ta ženská velmi silná potřeba bývá se propojit. A to propojení my přirozeně nejvíc směřujeme do vztahu, který má potenciál být tím nejdelším a nejintenzivnějším v našem životě. A to je vztah s naším partnerem. Pochopitelně jsou tu vztahy s našimi rodiči, s našimi dětmi, s našimi přáteli, ale když by se to povedlo a měli jste jednoho životního partnera, se kterým opravdu můžete strávit desítky a desítky let, je to s přehledem ten nejintenzivnější vztah našeho života. A na mě se mnoho lidí obrací, mnoho žen, s tím, že by si přálo zlepšit partnerský vztah. To si ovšem přejí i muži často. Ale tentokrát budu mluvit o ženách. A ta zkušenost je, u žen i u mužů tedy, že ne vždycky se do toho chce zapojit ten druhý partner. Že jeden chce zkrátka víc. A nebo ten druhý si říká, jo, tak můžeme zlepšovat, ale nic po mně nechtějí. Nebudu si nic číst, nebudu jezdit na žádný kurz, ani žádný kurz nechci sledovat. Klidně si zlepšuj, jo? A to je něco, s čím jsem se setkávala znovu a znovu a znovu za 20 let, kdy pracuji v oblasti vztahů a intimity a osobního rozvoje. No a pak je další skupina žen, které partnera zrovna nemají, ale často je tam ta touha a přání, aby se ten pravý objevil v jejich životě. Někdo, s kým se budou cítit šťastné, milované, spokojené a se kterým pak dříve nebo později můžou založit rodinu a vytvořit tak ještě víc lásky. Protože ta naše ženská přirozená orientace je na to, abychom vytvářeli a prožívali co nejvíc lásky ve svém životě. No a já jsem nad těmi tématy přemýšlela, protože vnímám, že často ženy jsou na to sami. Jsou sami na to zlepšování vztahu. Určitě ne ve všech vztazích. Ale určitě najdeme řadu žen, které řeknou, jo, já bych si tak přála, aby to bylo lepší v milování, v tomhle, v tamtom, ale jsem na to sama, on zkrátka nic dělat nechce. A nebo jsou pak ty ženy, které touží po tom nějakém partnerovi a pokud je to zrovna váš případ, tak možná máte pocit, že ty dobrý chlapy už vymřeli, respektive jsou všichni zadaní. Jo? Schválně mi napište, jestli to pro vás sedí. A tak jsem si říkala, že podpořím právě vás, ženy, které byste si přáli vytvořit víc lásky v partnerském vztahu, ať už v tom, který máte, anebo po kterém toužíte. A abych vám ukázala nástroje a kroky, jak to můžete udělat vy sami. Abyste neměli ten zoufalý pocit, že bez partnera, bez té aktivity toho druhého to nejde. Protože to jde. Protože my máme v rukách spoustu z té vztahové dynamiky. Když začneme měnit něco v sobě, když přijde určité pochopení, porozumění a na základě toho i, řekněme, jiný způsob bytí, a to se odráží ve všem, to se odráží v našem hlase, v našich pohybech, v našem přemýšlení, v našem cítění, tak pak přirozeně vytváříme jinou dynamiku i v našich partnerských vztazích. A vůbec ve všech vztazích našeho života, i s dětmi, i s rodiči, i s přáteli a tak dále a tak dále. A já jsem moc ráda, když vám můžu pomoct, abyste ve svém životě cítili víc lehkosti, víc radosti, víc naplnění. A právě proto jsem na tuhle neděli připravila živé vysílání Tři klíče pro získání pozornosti muže.
Můj záměr je, že to nebude vysílání pouze informační, ale z části i prožitkové, takže by bylo ideální, kdybyste si na něj mohli udělat opravdu čas. Bude v neděli 7.3. od 15.30 a bude trvat přibližně hodinu a půl. A pokud byste na něj neměli čas v neděli, tak ještě potom nějakou dobu poběží ze záznamu, minimálně ten následující týden. Pokud můžete, udělejte si prostor už teď, na nedělní odpoledne, kdy budete moct strávit chvíli sami se sebou a se mnou a posunout se o kousek dál do toho, aby se vám žilo lépe nejenom ve vztazích, ale zkrátka v celém vašem životě. Takže se moc těším v neděli 7.3. od 15.30 na viděnou.